Státní představitelé. Společné prohlášení nejvyšších ústavních činitelů České republiky. 18. října 2016. Jako nejvyšší ústavní činitelé České republiky chceme společně zdůraznit, že naše země při naplňování své dlouhodobé politiky vůči Čínské lidové republice vychází z principu strategického partnerství mezi oběma zeměmi a ze vzájemného respektu ke svrchovanosti a územní celistvosti Čínské lidové republiky, jejíž je Tibet součástí. Vztahy obou našich zemí a jejich výrazný rozvoj v posledních letech považujeme za velmi přínosné a užitečné pro obě strany a jsme přesvědčeni o tom, že je v zájmu České republiky tyto vztahy i nadále intenzivně rozvíjet. Osobní aktivity některých českých politiků nejsou výrazem změny oficiální politiky České republiky a považovali bychom za nešťastné, aby takto byly kýmkoliv vnímány. Prezident České republiky Miloš Zeman. Předseda Senátu parlamentu České republiky Milan Štěch. Předseda Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Jan Hamáček. Předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka.